To nechutná. Ještě trochu. A pojď sem, Davide. Ať ne si na chodbě, vole, to tam poběžeš. Toliko fakt. To dáš ti kousek. A hej, to máš 3 roky. Papa. Dva. No, 5 možná. 1. No, to ne. Musím počítat přesně, ne? Ty neumíš počítat. A ty neumíš pít. Jo. Asi borec, to bych nedal tohle. A hej, to bylo ještě dost, ne? Je to dobré? Jo. Znáš tady tuhle příchuť? Znáš tuhle příchuť? Jo. Jo? Měl jsi už někdy? Ne? Neměl? Ty jsi nikdy nepil kofolu? Pil. No a chutnala takhle dobře nebo jinak? Chutná. A jako chutnala takhle nebo nějak jinak? Tak. Tak jo? No, A hej, teď to máš fakt poslední rok. no 2. 1. 2. To Dana, jeden, já mu fandím. Pojď. No, říkám, 3, Tak 4. 4. No.